Hello, hi Susanna, hi everyone. Hezký den všem, zdravím Roka, hello Roko. Uh, Dneska jsme se tady s Rokem společně sešli a proto, abychom vám představili novou dvoutýdenní událost, kterou plánujeme vytvořit, a jedná se o název události 100% propojený s prostorem otázek. A já se teďka Roka zeptám, aby nám k tomu řekl něco více. Roko, can you please tell us something more about the event 100% committed to the space of questions, what you are Yeah. allowed, able, or what you are ready to do in near future? Yes, so thank you. So the first question is, do you function from question? Takže za prvý otázka. Fungujete z otázky? You know, it's not something that people easily get used to. A to je něco, na co si lidé ne úplně jednoduše zvykají. Mainly because it requires you to change your mindset. Protože to vyžaduje, abyste si změnili možná vaše nastavení mysli. Because you know, because of the education system, because of how we were parented, it's all about not questions, but it's all about answers. Mhm. Takže už je to jenom díky tomu, jak jsme byli vychováváni jako v rodině, jak jsme byli vychováváni ve škole a nebyli jsme zvyklí fungovat z otázky, ale z odpovědí. What it means that sort of like the idea is that in order to know something, first I have to learn it. First I Mhm, need to hear about it, and then I will know it. mhm. Takže když jsme vždycky něco potřebovali vědět, tak jsme se to nejprve museli naučit, abychom to věděli, abychom to znali. But actually, we have access to all information. Ale ve skutečnosti máme přístup ke všem informacím. Did you hear about the Akasha records or Akashic records? Slyšeli jste někdy o Akasha nahrávkách nebo nahrávce? That's let's say that's an energetic field of all information of consciousness. Je to, řekněme, energetické pole vědomí. Yeah. And the amazing thing is that like maybe you heard about it or you were looking for other kind of, let's say, spiritual methods that they were sort of like telling you that after a initiation you will know everything. Možná třeba jiné spirituální metody fungují tak, že vám říkali, že po zasvěcení do něčeho budete znát ty věci. Like if you get enlightened, then you will have access to all information, but not until that. A že do té doby vlastně nebudete mít ten prostor k těm informací. How many people do you know who are enlightened? What is it enlightened? Who step into that full consciousness? Mhm. Jo, takže kolik znáte lidí, kteří jsou jako plně osvíceni? Aha, enlightened, yes, right, okay, I get it. Takže kolik znáte takových osvícených lidí ve skutečnosti? Maybe they don't know you. Mo- Možná jste to vy, možná vás znají, neznají. Yeah, just because they are enlightened, it doesn't mean they know you. It's strange. Takže jenom proto, kdo je osvícený, tak neznamená, že vás pak automaticky zná. Je to There is a zvláštní. there is a funny joke. You know what you know, but you don't know what you don't know. Aha, tady máme takový vtípek totiž. Víte, co víte, ale nevíte, co nevíte. Mhm. So instead of running into these funny conversations, so imagine that
you are conscious and you have access to all information and there is a way to access it. Takže nebudeme zabíhat do takových vtípků, ale představte si, že jste vědomí a že máte k tomu vědomí v podstatě jakoby přístup k všem těm informacím. And this is the great power of access consciousness, that you don't need attunement, you don't need a magic touch, you don't need enlightenment, and still you can access all information. A to je skvělý na celé access consciousness, neboli přístupu k vědomí, že vy vlastně nepotřebujete být nějak osvícený, nemusíte mít na to nějaký super další věci a prostě máte k těm informacím přístup k vědomí. It's about, like, it's in the name, access consciousness, like start to ask questions. Už to vyplývá z toho názvu, access consciousness, přístup k vědomí, takže začněte si pokládat otázky. Because it's very simple. If you if you act like I know everything because I've learned everything, then you only know what you've learned. Je to už o tom přístupu, že když budete říkat, já vím všechno, protože já jsem se všechno naučil nebo naučila, tak vlastně nevíte to, co jste se nenaučili. And what happens if you think that you learned something but it was wrong, so it's useless for you? A co když jste se naučili něco, co bylo třeba špatně a je to tím pádem pro vás neužitečný? So actually, the thing is that if you start to ask questions and you sort of like practice it, then you will know how to do it. It's a very simple thing. It just needs practice. Takže věc se má tak, když si začnete pokládat otázky, budete to procvičovat a budete vědět, jak na to, You don't need a magic touch by a guru. tak nepotřebujete žádný kouzelný dotek nějakého guru, obdáčkování guru jára. You just need to practice it. And of course, this is what we are going to do. A je to jenom o tom, že ty otázky si budeme procvičovat, pokládat a o tom bude vlastně tato dvoutýdenní série. Because as we sort of like change our approach to everything and start to ask questions and make it as a daily practice. A když vlastně změníme ten celý náš přístup a budeme si ty otázky pokládat vlastně na denní bázi, that we start to have access to the information, to the Akasha records. Takže budeme mít přístup k těm informacím, k té Akaše, co jsou uložený. So this is the invitation for everyone. Join us. Takže je to pozvánka pro vás všechny, abyste se k nám přidali. We start next week, Tuesday, on the 10th of June. Začínáme příští týden, 10. června, to je úterý. This is a 14 days, so it's a 2-week series. Takže to je jakoby 10denní, dvoutýdenní série. Every morning, 7 a.m. for 30 minutes, we enter the space of questions. A každý ráno od 7 hodin otevřeme prostor těchto otázek. So the title of the event is 100% committed to the space of questions. A název této série je tedy 100% propojený s prostorem otázek. In other words, committed to consciousness. A jinými slovy, jakoby propojený nebo zavázaný se k vědomí. And we will practice asking questions. A budeme si procvičovat pokládání těch otázek. And we will go into all areas of life. A zabrousíme do všech částí našich životů. You know, your money, your business, your career. Peníze, podnikání, kariéra. Also to your health, your body. Také zdraví nebo vaše tělo. Of course, relationship. Samozřejmě vztahy.
and all kinds of different areas of life. A různé další druhy oblastí života. Everything that matters to you. Všechno, na čem vám záleží. And we'll practice that asking questions and receive the information. A budeme si procvičovat pokládání těchto otázek a přijímání těch zpětných informací. Like getting into that space when you can sense what is the information behind. Dostanete se do toho prostoru a budete vnímat, co je zatím ta informace pro vás. And with that, actually, after these 14 days, you can continue this for yourself and create anything that you truly desire, because you will have always access to the information of everything. A samozřejmě po této sérii nebudete mít žádné pochybnosti, protože budete vědět, že víte a že máte přístup v podstatě k čemukoliv. Like maybe you don't like it because it requires 14 days of effort, like practicing. Wow, možná to bude jako 14 dní námahy toho procvičování, nějaký úsilí to bude vyžadovat. And you may say that, oh, it takes too long, it's too much effort. A možná si řeknete, že to bude trvat strašně dlouho, to bude tolik námahy. But actually, like for the rest of your life, you will have access to all information. I'm sorry. Ale já se omlouvám, po tomhletom budete mít přístup k těm všem informacím po zbytek svého života. It's just like riding a bicycle. You needed to practice it and learn how it works. A je to něco jako jízda na kole. Nejdřív se to musíte nacvičit, procvičovat to a pak budete vědět, jak to funguje. It took some time, and then since you can ride any bicycles, right? Takže nejdřív si to nacvičíte a pak, jak to umíte, tak umíte jezdit na jakýmkoliv kole. You just need to get the taste of it. Jenom to musíte tomu přijít na chuť. So please come and join us this 2-week series. Tak se prosím připojte k naší 2týdenní sérii. Actually, I created this series when nothing was working for me. A já jsem ve skutečnosti vytvořil tuhle sérii v době, kdy pro mě vůbec nic nefungovalo. And I truly desire to have access to information. A já ve skutečnosti toužím mít plný přístup k všem těm informacím. So I had to go the hard way to learn how does it actually work to access information. A musel jsem se těžkou prací naučit, jak mít přístup k těm informacím. And this is what I would like to hand over to everyone. A to je něco, co já bych vám moc rád předal. So if this is something like, if it is something for you to have power over your life, over your future, then come and join us. A pokud je to něco pro vás, abyste měli sílu a moc a informace o vašem životě, tak se k nám připojte, budeme rádi. I think that's it. Tak a je to. Perfect, Rocco. It was such a nice information. And just to clear it up, it will be also during the weekend, or we will skip the weekend? It will be also during the weekend. Okay. Jo, takže malinký nedorozumění, takže to bude 14 dní, ne 10 dní, protože pojedeme i skrz víkend, takže to je taková novinka. Okay, it's something new. Okay, perfect. This time consciousness includes everything, even weekends. Takže tentokrát vědomí zahrnuje všechno, i víkendy. Perfect. Okay. So See you very soon. Tak se uvidíme moc brzy a moc rádi. Mějte se krásně. Thank you, Rocco, again. Bye bye. Thank you. Bye bye.